Často lidičky, tady máme Minecraft, musíme dát 3 diamanty, aby jsme vyhráli tady ten Minecraft. Ne, my jsme dali 1 diamant, jdeme osnova. Tak ještě znovu, tak, tryhard. Jdeme tryhard prostě, mě to nezajímá. No, 7 diamantů je 2 diamanty jsou hodně jako, ale potřebujeme 3, ne 2. Jeden opět diamant, zase jeden opět diamant. Tato lidsky teď máme lesný guláč. Vylekal můj pes. Právě. Jo.